Já asi nebudu říkat úplně to stejné, co jsem říkal na semináři, ale některé věci budou stejné, tak když tak mě omluvte, ale zase tím, že je nás tady pár a není to oficiální hodina, tak můžete dávat nějaký dotazy a tak. Já ještě asi nezdílím. Tak jo. Hele, v Norsku já jsem byl několikrát, a nevím, jestli pětkrát nebo šestkrát, ale nikdy ne sám, vždycky jsem tam byl jako průvodce s cestovkou. Jo? Jezdili jsme různé trasy, takže jsem se dostal na různý místa, ale bohužel nikdy ne až úplně na sever. Třeba na Nordkapu jsem nebyl, znám to z fotek, znám to z vyprávění, vím moc dobře, jak to tam vypadá, ale osobně jsem úplně na tom nejzazším severu nebyl, stejně tak jako jsem se nedostal na Lofoty, což by mě bývalo hrozně zajímalo, nebo líbilo by se mi to, ale zatím jsem se nedostal, tak uvidíme, jak příště. No. Jinak, nevím, co přesně jste si představovali, že byste chtěli slyšet o Norsku, když jste si ho navrhli. Je to třeba země, která politicky není až tak moc turbulentní, aby to vydalo na nějakou politologickou přednášku, i když pár zajímavostí třeba můžu taky zmínit. To je země, která je spíš zajímavá jako z přírodního pohledu. Je hrozně dlouhá, má hrozně členitý pobřeží, má krásnou krajinu, relativně řídce osídlená, s obrovsky vysokou životní úrovní, jo, ale k tomu se třeba ještě dostanu. A já tady tu prezentaci mám udělanou trošku jako cestovatelsky, je to taková cestovatelsko-geografická prezentace, což obvykle nedělám, ale tady zrovna u toho Norska jsem to nevím, proč udělal z nějakého důvodu. A tady mám jenom takový úvod, že ta země je fakt dlouhá. 2677 kilometrů přes Norsko je stejná vzdálenost jako z Čech někam do Malagy pomalu, jo, nebo někam. Fakt, fakt dlouhá země. Tak, krásná země a hodně drahá země, není v Evropské unii, takže i třeba telefony jsou tam drahý, pojištění je tam dražší, jo, není to úplně jako levná dovolená. A nebyl jsem tam nikdy stopem. Měl jsem jednu bývalou studentku, která to Norsko stopem projela, říkala, že to docela šlo, že to bylo dobrý, tak ale já osobně zkušenost nemám. A myslím si, že to je dost těžký se zrovna do Norska vypravit, když jsme se bavili o tom cestování, tak se tam vypravit tak jako jenom s batohem sami, protože ta země je obrovská, není tam moc jako rozvinutá nějaká vlaková nebo autobusová doprava. A hlavně, i kdyby ten autobus jel, tak nejede tam, co vy potřebujete. Jo? Ty autobusy samozřejmě jezdí z města do jiného města, ale vy, když se chcete podívat do hor, nebo k jezeru, nebo na vodopád, tak tam nejede ten autobus na vodopád. Jo? Ty místní linky jedou z města do města. Takže je to obecně dost jako náročná země na nějaké samostatné cestování. A mnohem lepší by bylo mít prostě už nějaký vlastní auto, nebo pronajatý auto, nebo karaván, jako projet si to takhle, takhle no. Ale jak říkám, existují lidi, kteří si to projeli i stopem a šlo to. To je jich, tam jsme jezdili většinou lodí z Dánska do Kristiansandu. A hned jako z jihu je ta země dost skalnatá. Tohle to je Kristiansand, takový čistý město, takový velmi teplý klima docela. Na norský poměry nejteplejší klima ze všech měst. Protestantský je to Norsko, to tady vidíte, protestantský kostel. Houby, no, to je, nezbírají houby Norové. Rostou tam houby, jestli jste houbaři, tak najdete prostě veliký houby a Norové sami nezbírají, ani borůvky nezbírají, proto tady mám borůvky. To je mimochodem fotka, kterou jsem vyfotil v městském parku. Městský park Kristiansandu a takovýhle borůvky tam jsme natrhali a okolo chodili Norové a říkali, netrhejte to, umřete. A my jsme byli vyděšení, říkali jsme, proč bychom umřeli a oni říkali, bouchnul Černobyl a teď je v tom radiace. A mají pravdu, trošku radiace v tom je, ale asi nic, co by vás takhle zabilo na jednu konzumaci. No. Ale oni sami po černobylském výbuchu přestali sbírat lesní plody. Norové, Švédi, do té doby normálně součástí jídelníčku, teďka to nikdo prostě nezbírá. No. Tady je ten, vidět ten mrak, který přešel právě přes Skandinávii a přinesl tam tu radiaci, když Černobyl vybouchnul. Ta země je hrozně hornatá. V podstatě 97% Norska jsou jenom hory. Do roviny tam dělají 3% jenom území. A to bylo vždycky strašný problém pro ně z hlediska dopravy. Ta země byla vždycky strašně chudá. Celý dějiny to byla chudá země, většinou ani nebyla samostatná, vždycky byla součástí něčeho jiného. Většinou Švédska, někdy Dánska byla součástí. Neměla samostatnost, ty lidi bydleli jako v těch zátokách někde poblíž moře, cestovali na lodičkách ze zátoky do zátoky, rybařili, ale ve vnitrozemí ta doprava byla velice obtížná, protože prostě skály všude, to tady vidíte, jo.
A teprve v posledních desetiletích se tam začínají stavět mosty, začínají se tam stavět tunely, je to finančně strašně drahý, těch mostů, tunelů jsou tam desítky, v některých končinách stovky, hlavně třeba tady na tom jihu. A žádný normální stát by si tohleto nemohl dovolit financovat, jenom Norové, který teď mají takový prachy ze zemního plynu a z ropy, že si to můžou dovolit financovat, jo. Takže ta infrastruktura je tam aktuálně jako hodně rozvinutá, pořád se staví další a další mosty a tunely a bez nich by ta země nebyla průjezdná vůbec. Tam jsou furt skály nějaký a to tady vidíte. Jo. Tady vidíte, jak je to členitý pobřeží. Jo. A fjordy, které se zařezávají hluboko, hluboko do pevniny. Největší je Zognefjord. Ten tady je vidět na této mapě. Ten má, nevím, 300 kilometrů. A já tam pak mám někde dál v té prezentaci. A jako tady postavit silnici nebo železnici je příšerný. Jo. To buď stavíte furt mosty a tunely, nebo to zdáte, nebo já nevím. A nebo tam mají přívozy. To je součástí dopravy, že tam jezdí trajekt jako jenom přes fjord na jednu stranu na druhou, pendluje a podle vytíženosti trasy každých 10 minut nebo každých 20 minut přijedete s karosou, s autem, najedete, zaplatíte, on vás převeze, pokračujete dál. Jako běžná věc v tom Norsku docela, tyhle ty trajekty. Tohle je právě ten Zognefjord, to je nejdelší fjord vůbec v Norsku, to je no, nevím, 200-300 kilometrů na dílku. Jo, je dost široký, je dost hluboký, takže tam není jednoduchý postavit mosty, tak přes ten Zognefjord se zatím jezdí takhle tím přívozem tam a zpátky. Ale je na co koukat prostě. No. Jsme to dělali tak, že jsme třeba si pronajali lodičku, pak jsme se nechali tady někde vysadit, jo, že jsme jeli jako na prohlídku fjordem, to se tam dá normálně koupit výlet. A když se pak jsme se vraceli, tak jsme řekli, vysaďte nás někde na půli cesty a pak jsme to došli. Tady byly takové pěšiny a jsme se vraceli. A je to docela dřina, musíte vylézt nahoru, že jo, potom přejít horem a pak zase slezete někde jinde. Je to na dost dlouho, no. Není to krátký, rychlej výlet. Tohle je jeden z těch fjordů, Lysefjord. Ten je, tadyhle na mapě to vidíte, kousíček od Stavangeru. A tam je tahle ta kazatelna, to je hrozně známý místo. No. Prekestolen, norský, český kazatelna, 600 metrů dlouhá, strmá skalní stěna, bez nějakého zábradlí, prostě volně přístupná, bez nějakého vstupného. Jo. Je to pěkný. Některé slabší povahy tam nechtějí ani stát na tom okraji, tady vidíte, že jenom ležej. A je to hezký místo. Já normálně, když učím zeměpis, tak vyprávím o ledovcích a jak ty ledovcový splazy to vyhloubily, ale na politologii to asi nemá cenu všechno vysvětlovat. No. Tady ta Trolltunga je docela slavný místo. Viděli jste tu fotku někdy, tadyhle tu Trolltungu? To je prostě skála. Takhle. Je to takový fotogenický místo, hodně se to lidem líbí. A když uvidíte nějaký plagáty z Norska, tak tam většinou ta Trolltunga bude. Není vůbec jednoduchý se tam dostat. Tady to vidíte, že to je 22 kilometrů od nejbližšího parkoviště. A takže jako zaparkujete, pak jdete 22 kilometrů tam se vyfotíte a jdete zase 22 kiláků zpátky. Je to fakt dřina a jde se přes kopce. Není to jako jednoduchý se tam dostat. Přesto je to tak slavný místo, že tam chodí davy a v té době těsně před koronou, tam fakt jste přišli a byli tam davy lidí, jakoby stovky lidí. Tadyhle vidíte tu cestu na tu Trolltungu, že se takhle jako šplhá nahoru, pak se tam jde jako hrozně daleko. Tady se vyfotíte. Jo, a tady jsou ty fronty. Prostě masový turismus dneska, miliony lidí všude, válcuje to všechno. A místa, kde já jsem třeba byl před 20 lety a byli jsme tam úplně sami, nikde nikdo, tak teďka jsou vždycky všude davy lidí. No. Tak jak říkám, uvidíme, jak se to po koroně změní. No. No, jinak Norsko je zajímavá země tím, že je tam, doufám, že pořád ještě, že se to nezměnilo, legální kempovat v podstatě kdekoliv ve volné přírodě. Pokud to není soukromý pozemek, který by byl nějak oplocený, tak to vidíte, že jako nemůžete přelézt plot do někomu do zahrady. A pokud to není úplně jako nějaký první zóna národního parku, tak tam smíte přespat za podmínky, že to tam pak vrátíte zpátky do původní podoby, jak to tam bylo, když jste tam přišli. Takže žádný rozdělávání táboráků nebo pohazování plastů. Ale jinak můžete přespat kdekoliv, pak se zbalíte a když to místo necháte jako nepoškozený, tak můžete zadarmo pokračovat dál. To znamená, spousta našich turistů to takhle řeší, že spí ve stanu nebo v nějakém karavanu, protože jinak to Norsko je dost drahý, jako platit za kemp, to jsou tisíce korun. No. Tam hodně vodopádů, protože tam hodně prší a současně jsou tam strmý stěny, takže je tam spousta vody a vždycky to padá takhle z těch skal.
A my jsme tam jezdili, tak vždycky první den lidi chtěli zastavit u každého vodopádu a všechno si fotit a čtvrtý den už ani nezvedli oči, když jsme jeli okolo vodopádu. A třeba tenhle ten je hezký, takový dvojitý. Myslím, že Latefos se jmenuje zrovna tenhle ten. Díky tomu, že mají tolik vody, tak tam taky mají hodně vodních elektráren v Norsku. Oni jedou na vodu 90, já nevím kolik, 7% výroby elektřiny v Norsku je jenom z vody. Někdy mají ty přehradní nádrže takhle, někdy ani nepotřebují přehradní nádrže. Prostě tu řeku, jakoby, která by tady normálně by tak, že jo, potok ze skály, tak oni ten potok svedou do trubky, tam nasázejí několik turbín, ono jim to vyrobí nějakou elektřinu, pak to z té trubky zase vyteče a ani nepotřebují přehradní nádrž. Jo. Takovýhle trubek je tam spoustu v Norsku a mají elektřinu zadarmo. No. Pak ji prodávají do Evropy, mají přebytky, jo. Exportují to a taky vyrábí hliník. Vozí se tam bauxit a z toho bauxitu se elektrolýzou dělá hliník a oni, jelikož mají přebytky té elektřiny, tak vyrábí. Tohleto, no. Mají tam elektromobily, asi největší rozšíření elektromobilů vůbec jako v Evropě, protože ta elektřina je tam relativně levná pro ně. No. No, to je nějaká náhorní plošina Hardangervidda, to asi můžeme přeskočit. Bergen, druhý největší město, moc hezký, kdysi hanzovní město, jsou ještě hanzovní domečky, to byly němečtí obchodníci, to byla německá obchodní liga, ta hanzovní liga. Jo, tady mám Hanzu. Tady něco z dějin, to asi můžeme přeskočit. Rybí trhy v Bergenu. To tam mám jako oslí můstek k rybářství. Norsko je země, která má jedny z největších úlovků ryb na hlavu. Když vidělíte úlovek počtem obyvatel, tak oni jsou v první pětce asi na světě. Jo. A nejenom takovýhle rybaření jako malýma lodičkama, to ještě je v pohodě, ale jsou to takovýhle některý obrovský průmyslový lodě, který jako loví ryby ve velkým, prostě hodí tam obří síť, vyloví množství tun ryb, pak to zpracovávají přímo na té lodi a dělají z toho konzervy přímo na té lodi. A bohužel jako plundrujou oceány, plundrujou moře. Jako v severním Atlantiku nebo obecně v moří na světě prostě ubývá ryb, všech druhů ryb, některých rychleji, některých pomaleji. A ubývá proto, že lidi to loví víc rychleji, než se ty ryby stačí rozmnožit. Jo. Ty ryby dřív, než stačí mít malý a než ty mladý vyrostou, tak lidi to všechno pochytají a sežerou. A v moři pak nezůstane dostatek ryb na to, aby se dál množili. Jo. Nebo vy je vylovíte dřív, než oni stačí mít vůbec mladý. A proto fakt jako množství ryb v oceánech obecně jako klesá. A Evropská unie se nějak dohodla, že dají limity na lovy ryb, aby žádný stát nemohl overexploiting, oni tomu říkají, prostě těžit příliš. No. A Norsko a třeba Island tím, že nejsou v Evropské unii, tak tyhle ty limity nemusí dodržovat a oni si loví přes limit. Prostě když vyčerpá limity Dánové a vyčerpají limity Holanděni a Švédové a přestanou s rybolovem, tak Norové vyjedou a vyloví ten zbytek, co tam je v té vodě. No. A tady teda koukáte na to, že loví taky velryby. Na světě většina států podepsala dohodu, že jako zákaz lovu velryb. I my Češi jsme to podepsali, takže my jako nelovíme velryby, protože jsme slíbili, že nebudeme lovit velryby. Jo. Slováci taky neloví velryby. A kdo to loví, jsou Japonci, kteří to sice podepsali, ale nechali si tam výjimku, že pro vědecké a studijní účely můžou pár velryb za rok vylovit, což všichni myslí, že budou znamenat třeba jedna, dvě za rok a Japonci loví klidně 5 000 velryb za rok. Jako, ty to vůbec nerespektujou. A potom Island a Norsko, který to vůbec nepodepsali. Takže ty fakt jako loví velryby ve velkým a prodávají to na tržištích a můžete si koupit velrybí steak, který já jsem nikdy neměl a asi ho ani nechci ochutnávat, ale údajně chutná hodně jako hovězí, protože velryba je vlastně savec a ona má savčí svalovinu, takže to vůbec nechutná jako údajně rybí maso, ale jako normálně savčí maso. Jo. Hovězí maso třeba, ale nejedl jsem to nikdy. No. A tady je ledovec Jostedalsbrenn, největší ledovec v pevninské Evropě, který tady pořád ještě zůstává z toho skandinávského ledovce, který tady kdysi byl v dobách ledových, že to všechno roztálo, tady zůstal poslední zbyteček a takhle ty splazy tam stékají, tam se dá udělat výlet a potom z plazu, ale musíte s průvodcem, protože tam jsou pukliny a kdybyste tam šli sami, tak se proboříte, zahynete, jo. Musíte mít průvodce. Ale dá se tam takhle, oni vás navážou na lano, tady je vidět nějaká výprava, nevím, je to tak maličký, nevím, jestli to vidíte, na takový tečky lidi, kteří tam lezou na ledovec.
Můžete si zaplatit hodinovou, šestihodinovou túru, na co máte peníze. No, je to docela zajímavý. Je to docela zajímavý s takovým zajímavým povídáním. Tady vidí, jak ty ledovce se zkracují. No, a teďka nemáme čas. Jotunheimen, domov obrů v překladu. Nejvyšší část toho skandinávského pohoří. Nejvyšší hora Galdhöpingen, tam taky, jo, tam taky jdete po ledovci na ten vrchol, akorát, že tady je zavátý sněhem, takže to nevypadá nebezpečně. Musíte být navázaný na laně, kdybyste se propadli, že kdokoliv se kdykoliv může propadnout. I když tam včera jste šli, tak přes noc se ten ledovec může posunout, vznikne tam puklina, vy to neuvidíte, propadnete se tam, jo. Takže musíte být navázaný na laně, což tam skoro všichni respektují, kromě Čechů, ty to moc nerespektují. Všimněte si, tady je to napsané i česky v Norsku, prostě to je jediná čeština v Norsku, kterou jsem kdy viděl, jako nechoďte tam bez vybavení, bez průvodce, a občas Češi jako se zasmějou, dají ruce do kapes, jdou a buď to přežijou, nebo se tam zřítí a zemřou v nějaký puklině. Jednou jsem tam zažil i, že tam lovili nějaký dvě Češky, které tam spadly do pukliny. Naštěstí měli kliku ty holky, protože zrovna tam o kus vedle trénovalo norský záchranářský družstvo, trénovalo vyprošťování z puklin. Jo, a ty holky, jako kdyby byly objednaný, prostě zřítily se tam dvě, jedna asi to byla Slovenka, možná jedna Češka, nevím už přesně, a taky tam lovili, v té puklině stála voda, takže oni tam byli po krk ve vodě, jedna měla zlomenou nějak ruku nebo něco, ale přežili to, no, byli podchlazený, ale přežili to. Jo, tady zase nějaký fjord, Geiranger, to jako je hodně malebný fjord, ten Geiranger. Trollstigen, to je trolí žebřík, to je taková velmi slavná silnice, která tam šplhá do výšky. To vidíte jakože v Norsku, jak jsem to říkal, jo? Ta krajina je natolik členitá, že je tam strašně těžký vybudovat silnice, mosty, tunely. Jo? Tady zrovna je. Tady ještě není tunel, takže vy musíte se vyšplhat nahoru po té skále a pak zase sjíždíte dolů na druhé straně. Taková maturita jako zřízení. Jo? I osobákem je to tady těžký, natož s karavanem, natož jako s karosou. Jo? To je vždycky taková řidičská maturita, tady to sjet. Dřevěný kostelíky v Norsku. Alkohol. Alkohol je, to asi víte, v Norsku se obtížně schání. Obtížně. Jako, není to úplně nelegální, ale je to velmi omezený. Je tam taková částečná prohibice. Můžete nakupovat jenom ve specializovaných obchodech, jenom za velmi vysoké ceny, jenom v určitých hodinách ve dne, ne jako non-stop, ale třeba jenom dopoledne, jo, a tak. A je to hrozně drahý. My jsme tehdy v těch 90. letech, a jak Norové viděli v kempu karosu stát, tak už se zbíhali Norové, no, z těch vesnic, a ptali se, vy jste Češi, nemáte nějaký pití? A my jsme řekli, no, ale možná něco by se tady našlo, a měli jsme tam ty, víno moc nechtěli, ale chtěli pivo, hodně chtěli pivo a vodku chtěli. A oni byli ochotní za tu lahé vodky nám dát třeba 500 českých korun, což bylo mnohonásobně víc, než co tady to tehdy stálo, třeba 80, 90, tam jste dostali 500. A my jsme ty peníze obratem utratili za vstupný do nějakých muzeí a tak, že zase ty muzea tam byly hrozně drahý, takže my jsme se domů nepřivezli, ale měli jsme na vstupy do památek a měli jsme na nějaké jídlo, aby jsme se tam koupili a tak. Tady vidíte spotřeba alkoholu, nebo ne, zkušenost 15 letých s alkoholem. Česká republika, 94% 15 letých už má zkušenost s alkoholem, to se mi ani nechce věřit. To vy určitě nejste takový, ne? Vy jste čekali do 18 na alkohol. Ano. Ano, že jo, já jsem si to myslel. No. A v Norsku koukněte 29%, tam se fakt jako moc nepije, nebo je to těžký se dostat k alkoholu v Norsku. Tato jsou nějaký skanzeny, já to tady mám proto, abych jako vysvětlil studentům, že Norsko bývalo vždycky chudá země. Až do roku nějakých 1960, to byla jedna z nejzaostalejších, nejchudších zemí Evropy. A takhle se tam jako fakt bydlelo. Klidně ještě i v tom roce 1960, což není tak dávno, tak lidi bydleli v takovýchhle domech. Dneska už to není pravda. Všichni jsou jako v luxusních domech, tohle to už je jenom ve skanzenu. A to, co to změnilo, je prostě zemní plyn a ropa. Jo. Norové prostě objevili v šelfech strašně moc zemního plynu. Pak jim trvalo nějakých 5-10 let, než vynalezli tu technologii té těžby a než to tam postavili a přišli jak na to, ale pak začali jako chrlit ropu, chrlit zemní plyn. Dneska mají z toho obrovský příjmy a jsou strašně bohatý. A dneska Norsko je jakoby nejbohatší země světa, když se to veme na životní úroveň. Když budete brát třeba index HDI, to je index lidského rozvoje, který by měl teoreticky popisovat, jak dobře se v té zemi žije, tak Norsko už je snad 10 let po sobě na prvním místě. Jo? Kvalita jako životní úrovně. To znamená,
zdravotní péče, péče v důchodu, péče o děti, jako školství, bezpečí v ulicích, čistota životního prostředí, naděje na dožití, příjmy finanční do těch rodin. Tohle všechno, když jako započítáte dohromady, tak Norsko je číslo jedna roky. Jo. Oni mají z toho velký příjmy, z těch příjmů staví tu infrastrukturu, staví tam ty mosty, silnice, tunely, staví z toho školky, nemocnice. A část těch peněz si ukládají do banky, jakoby spoří. To je jistá na světě, že dlouhodobě hospodáří s přebytkem. Němci taky občas mají přebytek, jo? Těm se to taky dlouhodobě daří, ale Norové ještě déle. Souvislí přebytky státního rozpočtu a ty přebývající peníze oni nerozfofrujou, ale ukládají do nějakých fondů. Až ropa dojde, až zemní plyn dojde, tak oni budou mít strašný fondy a budou žít dál prostě tady z těch zisků, z těch peněz. Jo? Současně Norové jsou velký přispěvatelé na, jak to říct, jako světový humanitární programy, jako dárci do humanitárních programů. Jako v absolutních číslech nejvíc dává USA, to je největší plátce těch humanitárních programů. Ale když to přepočtete na počet obyvatel, tak Norové jsou číslo jedna. Jsou největší dárci těch humanitárních těch akcí. No, prostě. Tady Oslo hrozně se změnilo. Já když jsem tam jezdil, tak to bylo takový ospalý provinční město, ničím moc zajímavý. A teďka tam vyrostlo strašně moc nový architektury, která je úplně moderní. To tady vidíte na té fotce vlevo dole. Moderní budovy. No. Sport je pro Nory hrozně důležitý. Vždycky Norové měli perfektní fyzičku, jako byl to národ, který se hejbal, který jezdil jako lyžovat a hrát hokej. A jako průměrný Nor fakt byl zvyklý se pohybovat v přírodě. A to už dneska taky úplně neplatí. Oni jak zbohatli, tak to některý lidi vedlo k takové lenosti, jo? Že koukají na televizi, jezdí hamburgery a jsou čím dál tlustější. Ale pořád jako národ v průměru mají výbornou fyzičku. No. Sportujou a tak. Chodí do přírody. No, o tom obyvatelstvu tady asi nemá cenu mluvit. No, severani prostě mluví norsky. Jsou dvě norštiny. Nynorsk a Bokmál. To jsou dvě verze norštiny. Jakoby knižní a hovorová. Jo. A někde se mluví jenom Nynorsk, někde se mluví jenom Bokmál. Někde je problém, když máte v mapě jméno nějakého města v Nynorsk a potom třeba cedule na tom městě je Bokmál, tak to ani nepozná. Nebo ukazatele, někde je to trošku matoucí. No tady jsou ty jazyky, jakýma se mluví, ale to pro nás teď není podstatný. Norové mají chaty, hodně je tam zvykem jako mít chaty, což Češi mají taky, hodně Čechů, velký procento má chaty, Norové mají taky chaty, snad možná každá nebo skoro každá rodina má chaty takhle v přírodě, často i dost primitivní, někdy bez elektřiny, bez plynu prostě a tam jezdí za tichem, za klidem, mají rádi ticho a klid. Já jsem měl kamaráda, studenta, já když jsem byl na Gimplu, tak on tady byl na Gimplu na výměnný pobyt, rok tady studoval a říkal, hele, Česko dobrá země, ale strašně přelidněná, mě to hrozně vadí, jak jsou tady všude lidi a všude jsou lidi a já jsem mu tehdy říkal, hele, nejsou všude lidi, třeba na Šumavě, když půjdeš, tak tam není moc lidí, že jo. A říká, já jsem tam byl, my jsme tam jeli na výlet a to je taky přelidněný. On říká, my jsme tam šli a my jsme potkali za den snad 7 lidí, jo, to je hrozně moc. A na to já nejsem zvyklý. Já on vždycky říkal, já když se vrátím domů na prázdniny do Norska, tak vemu nějaký sněžnice nebo něco a vyrazím na Hardangervidu a za týden potkám jedinýho člověka. A to je, takhle má vypadat správná pustina. To se mu líbilo. No. Jsou nějaký slovíčka. Hustota osídlení, to teďka asi nebudeme řešit. No. Hodně bydlí tady na jihu, pochopitelně. Jo. Oslo a okolí, na severu málo. Takhle byste rozdělili Norsko na 4 čtvrtiny podle počtu obyvatel, tak aby v každé čtvrtině bydlelo stejné množství lidí, tak tady to vidíte. V Oslu a okolí bydlí stejné množství lidí jako v celé ty červené zóně. To je docela zajímavá mapa. Anders Breivik, to je taková zajímavost norská, asi jste o něm slyšeli, ne? Když ono je to dost dávno, to je 2011, to vám asi bylo jedno ještě v té době. Jeden z největších teroristických útoků na evropském kontinentě za poslední jako mnoho let a rozhodně největší v Norsku za posledních, vždycky asi, nevím. A pravicový fanatik, takovej, jakoby, já nevím, jestli skinhead, no, prostě takový pravicový extremista, který povraždil svoje spoluobčany. Prostě Nor, který povraždil Nory. Žádný muslim, žádný prostě muslimský fanatik, ale norský pravičák. Měl pocit, že Norsko je v ohrožení, že se tam tlačí moc černochů a moc muslimů a aby tomu zabránil, tak se rozhodl, že nejlepší způsob, jak tomu zabránit, je povraždit norský děti.
Tak nejdřív vyhodil nějaký vládní budovy do povětří přímo v Oslu a pak se přeplavil na nějaký ostrov, to je tady ten ostrov Utoja, i když on se to čte norsky nějak jinak, nevím přesně jak, nečte se to Utoja, to je jedno. A tam měl pušku a chodil po tom ostrově, tam byl dětský tábor, tam byli mladí lidi na táboře, to byli mladí socialisti, prostě měli něco ze společného ty děti se socialistickou stranou, ale jinak to byli teenageři. A on tam prostě chodil strašně dlouho, já nevím, hodinu a půl, a tak jako koho viděl, tak toho zastřelil. A celkem zabil 77 lidí a ty děti tam před ním utíkali v těch jako lesích. A policie se to pak dozvěděla, ale nemohli se tam rychle dostat na ten ostrov, protože jim nějak selhal ten motorový člun, oni vyrazili člunem a tam nějak pak došel benzín, nebo se to porouchalo, nebo něco. Ta norská policie vůbec na to nebyla připravená a on fakt má na svědomí 77 životů. No. Tak ho zavřeli na doživotí, mám pocit. Nebo na dlouho, na nějakých 25 let, nebo nevím. A má docela luxusní celu, tohle je jeho cela ve vězení. No, norský jako vězeňský systém je mnohem přívětivější než třeba ruský nebo thajský nebo tak. A on furt píše nějaký stížnosti, že je diskriminovaný. Nedávno napsal stížnost, že tam má na hraní PlayStation 2 a že to je mučení, protože PlayStation 2 je zastaralá, že on by chtěl asi PlayStation 4 nebo něco, tak se píše takový stížnosti z toho vězení, jaké je to chudák. No. Pak ještě jedna zajímavost, o který jste mohli slyšet, a to je Berne Vernet. Slyšeli jste o tom někdy? Jak jim brali právě? Jo. To je norská sociálka, která se jakoby utrhla ze řetězu. Jo. Je to úřad, který dostal obrovský pravomoci, aby chránil děti před týráním. Asi to v Norsku bývalo asi častý, nebo nedokážu říct prostě, možná v těch odlehlých farmách, když se jako tatík opil, tak pak mlátil svoje děti, nevím, nedokážu říct, jak to bylo běžný. Každopádně Norové si vytvořili sociální úřad ochrany dětí, Berne Vernet, a dali mu obrovský pravomoce a ten úřad nyní ničím kontrolovatelný, je nadřazený nad policii, nadřazený snad i nad parlament a v podstatě aktuálně v Norsku nikdo nemůže zasahovat do toho, co ten úřad dělá. Jo? A já mám pocit, že oni se utrhli ze řetězu. Jo? Za prvý, v Norsku je ilegální dát dětem na zadek, ale to už není nic výjimečného, to už je ilegální i třeba v Anglii. Jo? Tam, kdybyste šli se svým vlastním dítětem, to dítě zlobí, vy mu dáte na zadek, tak vás prostě za to zavřou, za týrání dětí. Jo? Hrozný, nebo myslím, že to není v pořádku, ale to je na další diskuzi. Každopádně, kdybyste tohle udělali v Norsku a napláceli svýmu dítěti, tak nejenom, že vy z toho máte problémy, ale to dítě vám seberou a dají ho do děcáku. A je šance, že vy už ho nikdy neuvidíte, protože to dítě je chráněné před týráním tímhletím způsobem. Jo. A kdo třeba na to doplatil, je tady Eva Michaláková, to je česká občanka, která měla českého manžela a bydleli v Norsku, že se tam odstěhovali nějak za prací, oni tam měli nějaké zaměstnání nebo něco. Měli dva kluky a ty kluky jim sebrali, protože ve školce jim nějak připadalo, že mají nějaký modřiny ty kluci, a tak jako pojali podezření, že je táta doma mlátí, tak to ani moc nevyšetřovali a pro ty kluky si přijela sociálka, sebrala je a dala je někam do jiný pěstounský rodiny s tím, že těm Michalákům se už nikdy nevrátí. Jo. A ta matka z toho byla úplně hotová. Ona říkala, my jsme je nijak netýrali, my jsme jim nijak neubližovali, teď jste nás ani nevyšetřovali, nesoudili nic, vy jste nám jenom ukradli děti. A v začátku byla dost hysterická a tím, jak byla hysterická a tak jako ječela na ty policajty, tak oni ještě získali podezření, že je fakt jako nebezpečná a že fakt ty děti jako mlátí a dneska je to kolik? 10 let zpátky, 15 let možná. A za těch 15 let ona ty kluky viděla snad dvakrát na začátku hned, kdy povolili návštěvu asi na 5 minut. A od té doby je neviděla, ona neví, kde ty kluci jsou vychovávaný v nějaký cizí norský rodině a nemá šanci se k ním dostat. A to je jenom příklad, takových lidí je hodně. I Norové samotný jsou jim zabavovaný děti. Jako já, když jsem to četl, tak jsem tomu úplně odmítal věřit, že něco takového je možný. Myslel jsem si, že to jsou nějaký fake news nebo něco, ale zdá se, že se to fakt děje. A osobně bych se jako hodně bál jet jako se svýma dětma na nějakou delší dobu do Norska a třeba tam bydlet a tam ty děti vychovávat. Jako, fakt bych se bál, no. Já nemlátím jako svoje děti nějak moc často, ani ne moc jako silně, ale tohle mně přijde fakt zvláštní, no, ten Berne Vernet. Tak pak jsou tady Trondheim, nějaký další snímky, my už hrozně jako přetahujeme. Přetékáme do zpráv, jak říkají sportáci.
jsou fotky z těch Lofotů, to je takový skalnatý souostroví, hodně jako rybářský komunity tam jsou. Jelikož tam golfský proud, tak tam nezamrzá voda ani v zimě. V létě polární den, jako neustále světlo, v zimě polární noc, neustále tma, občas polární záře. Nordkap, to je jakoby nejsevernější místo evropského kontinentu, což není úplně pravda. Jsou i severnější místa, to konec konců je vidět tady i na té mapě, ale je to nejsevernější místo, kam se dá dostat autem. A sice za to zaplatíte jako velmi drahý mýtný, ale jinak je to potom docela moc hezký místo. Jo? Taková jako vyhlídka do toho moře, tam takovýhle slavný ten globus. Pokud tam pojedete v létě, tak půlnoční slunce, že jo? Tam už jste za polárním kruhem, tam to nezapadá. A Špicberky jsou ostrovy na sever od Norska, nějaká 80. nevím, rovnoběžka, už dost blízko k pólu. Jednu dobu tam Norové těžili uhlí, dokonce i s Rusama. Rusové tam patřilo, kousíček toho ostrova patřil Rusku nebo Sovětskému svazu, zbytek patřil Norsku, všichni tam těžili uhlí. Dneska už to uhlí se tam moc netěží, tyhle ty těžební věže jsou tam opuštěný. Rusové už to evakuovali, zůstalo tam po nich Pyramiden, jedna takový městečko opuštěný, kde bydlí pár lidí, já nevím, 15 lidí možná tam bydlí. Tohle to je ono. Tady je ta souřadnice 79 stupňů severní šířky, tak to není přes 80. A je to takový zvláštní místo, třeba místo, kde ty ruský horníci měli plavecký bazén, nejseverněji položený plavecký bazén na světě, aktuálně teda bez vody. Jak oni to potom rychle opustili po rozpadu Sovětského svazu, tak tam nechali i vybavení, zůstali tam Leninové, je to takový zvláštní místo, jak říkám, byli už tam jenom pár posledních Rusů, ale když tam pojedete jako turista, tak je to hrozně exotický a tady už mi končí prezentace a nám vypršel i čas. Tak povídejte, chcete se na něco zeptat nebo něco doplnit, nebo takhle nějak jste to jako si představovali, tohle jste chtěli o tom Norsku slyšet, nebo ještě něco jiného byste chtěli slyšet?